Ahoj, zdravím všechny, tady Robert a vítám vás na předpovědi na květen 2023. Podle majského kalendáře jsme do 10. května v období květiny slunce, takže to je krásný čas oslav, je to období, kdy je dobré se zaměřit na všechno, za co dokážeme být vděční. A doporučuji i vzhledem k tomu, že do poloviny května bude silný vliv retrográdního Merkura, který může vnášet různé zmatky do dopravy, komunikace, i co se týká e-mailové komunikace nebo i napojení na internet, tak to všechno ten retrográdní Merkur může občas narušovat. Někdy i samozřejmě dochází k opožděním letům nebo v dopravě různým výlukám. Takže doporučuji tu první polovinu května brát s humorem, mít po případě nějakou knížku nebo něco jiného zábavného v kabelce nebo v baťohu, kdyby se náhodou na cestách došlo nějakým právě výlukám nebo komplikacím, tak abyste si měli do čeho začíst. A doporučuji flexibilitu. Jelikož vlastně jsme v čase býka, tak je dobré si dělat pořádek především v těch finančních rovinách, takže v penězích, takže pokud máte nějaké závazky, tak je dobré v tom retrográdním Merkuru ty závazky se snažit nějakým způsobem splatit. A je dobré na místo utrácení tak spíš přemýšlet, jak omezit zbytečné výdaje. A samozřejmě i je dobré prosit o hojnost a hlavně být vděčný za tu hojnost, protože vděčnost je asi ten nejlepší možný stav mysli, který tu hojnost, tu pravou hojnost přitáhne. A je dobré připomenout, že hojnost není jenom o penězích, přestože je to symbol, který hojnost představuje, tak pravá hojnost spočívá hlavně ve volném čase, přátelství, v dobrých zážitcích. A jak se říká, že ty nejlepší zážitky a zkušenosti jsou zadarmo, tak něco na tom je. Ale určitě peníze mají svoji roli a je to svým způsobem druh energie, který ukazuje na to, jak si sami sebe ceníme. Takže je dobré pracovat na své sebehodnotě a to určitě do těch prvních dvou třetin května, protože to souvisí vlastně s tématem znamení býka. A právě do toho 10. května, kdy podle majského kalendáře jsme v čase květiny, slunce, tak je dobré si uvědomovat vděčnost za všechno, co se nám dostává, za zdraví, za zdraví našich nejbližších, za příležitosti, které teprve přijdou, takže je dobré tu techniku, myslím, že mnoho lidí zná, ale málo lidí praktikuje, tak si psát každý den aspoň třeba 5 věcí, za které můžete být vděční za ten den a napsat si i body a zkušenosti, které ještě nenastaly a za ty být taky vděční, psát to v přítomném čase, takže si můžete tak nějak jako představit, za co byste mohli být vděční v budoucnosti a představit si, že to prožíváte v přítomném okamžiku a do toho svého zápisničku si napsat, že se to už děje a že jste za to vděční. Jo? A ta vděčnost způsobí to, že vám tu hojnost do toho života přitáhne mnohem rychleji, než kdybyste vděční nebyli. A taky vám zaručí správný postoj k tomu, abyste tu hojnost rozeznali, protože často lidé mají krásný život, ale jenom protože si tu hojnost spojují právě s jinými hodnotami, kterých se jim momentálně nedostává, tak jim často unikne to, co už mají. A vděčnost tohleto samozřejmě narušuje, protože člověk může být vděčný už jenom za to, že je, a to není vůbec jen tak, protože naši předkové museli to hodně zažít, hodně překonat, abychom my tady byli. A to je to, co si můžeme právě v tom čase květiny a slunce, někdy se tomu znamení říká i předkové, takže je to čas, kdy si můžeme uvědomit právě tu pozitivní sílu předků.
uvědomit si dary našich předků v tom smyslu, co uměli, zda třeba vynikali v nějakém povolání, v řemeslu, nebo měli otevřené srdce. A tohleto je dobré si připomenout. A uvědomit si, že pokud si uvědomujeme, že něco za námi takového bylo, takže to nosíme uvnitř sebe a můžeme to kdykoliv probudit. Květen je silný, krásný měsíc, protože příroda je v plné síle a je dobré chodit tedy hodně do přírody a pokud možno na různé oslavy, když se budou konat a ty oslavy, pokud budou možno v okruhu vašich nejbližších, které už dobře znáte. Od toho 11. května do 23. května nastává velmi silný čas kukuřice nebo rákosu. Je to vlastně zase dvě jména pro ten jeden den nebo pro to jedno období. A v tom čase kukuřice, která je symbolem hojnosti a i ty barvy žluté a červené a ukazuje na tu dynamiku tohoto znamení, posiluje oblast solar plexu. Takže v tom čase od 11. do 23. května je dobré si uvědomit svou sílu, protože na všechno máme, že veškerá přání, které nám naší hlavou procházejí, takže to není nějaká utopická vize, ale že můžeme naplnit naše sny, že máme veškerou sílu dosáhnout čeho, co si zamanem, pokud nás to baví, pokud je to opravdu naší vášní. A vy tu svoji vášeň můžete v tomto čase objevit. 15. května končí retrográdní Merkur. Je tam pak taková doběžná fáze 5-7 dní, která už podle mě je taková jako úsměvná, už není tak tragikomická, už je spíš jenom úsměvná. Takže už kolem toho 15. května nebo po si myslím, že můžete, nemusíte už jako na nic čekat a můžete se pustit do vašich projektů, snů, vizí a hlavně prosvědčit i sebe prezentaci, protože znamení kukuřice a rákosu je znamení vůdců, velkých vládců v těch starých kulturách. Je to symbol Quetzalcoatla, vlastně je to vládce, který byl hodně podobný. Jeho příběh byl tak inspirativní, podobně jako třeba Budův příběh nebo Kristův příběh. Takže je to svým způsobem symbol síly člověka, boho člověka, který dokáže právě stvárnit ve svém osudu jak síly dobra, tak i toho stínu v takové krásné kombinaci. Quetzalcoatl je opeřený had, to znamená, je to propojení vyššího vědomí a nižšího v plné síle a kráse. A samozřejmě to symbolicky můžeme stvárnit i my a měli bychom se naučit nebát se projevit, nebát se vyjádřit naší vášeň. A já mám rád ten symbol rákosu, protože rákos je pevný a pružný. A to je přesně to, co potřebuje člověk, aby dosáhl k naplnění svých vizí. Je potřeba mít pevnou vizi, nějakou silnou vášeň a zároveň přizpůsobivost k tomu, aby člověk mohl vyjít s tím okolním světem. Takže je potřeba odvaha ukázat, co prezentujeme, za čím si stojíme a zároveň, aby jsme ty lidi nepřeválcovali a aby jsme nebyli příliš diktátorští, tak aby jsme byli dostatečně pružní. A v tomto čase je to právě na přelomu znamení býka a blížence a býk, jak je známý, je velmi tvrdohlavý, pevný, silný a zemitý a blíženec je většinou vzdušný, křehký, je hodně přizpůsobivý a nějakým způsobem to krásně koresponduje právě se znamením rákosu nebo kukuřice. Je to vlastně čas, kdy si můžeme uvědomit, kdy jsme
příliš povolní a kde jsme příliš tvrdohlaví. A pokud si uvědomíme, že v některých chvílích nám určitá velká tvrdohlavost nevyhovuje a nevyhovuje ani našemu okolí, a to samé platí i na druhou stranu, že někdy jsme příliš povolní a lidem, kterým neumíme říct ne, přestože jdeme tím proti sobě, tak je dobré se na těmito tématy pozastavit ve všech ohledech a udělat tak změny, jak co se týká vašich důležitých vztahů, tak i duchovního rozvoje, tak práce a tak vašeho zdraví. Takže pokud něco příliš odmítáme nebo příliš snadno přijímáme, tak to ukazuje na určitou pohodlnost nějakého zvyku a to je přesně to, co pak vlastně v tom životě může blokovat tu životní energii. A právě v čase vytvořit životní energii můžeme výrazným způsobem rozproudit. Přeje tomu i vstup Jupitera do býka, což je vlastně významná událost. Už v březnu silné planety Saturn a Pluto změnily znamení a teď Jupiter. A Jupiter v astrologii přeje tomu nejlepšímu možnému. Je to velká podpora vzhůry. A býk je zemské znamení, přeje materiálním záležitostem, majetkovým záležitostem, financím, hojnosti jako takové. A přestože to tak nevypadá po těch třech letech, co byly, tak dá se říct, že je to rok, protože ten Jupiter bude v býku zhruba od toho 16. května do 25. května, takže máme rok Jupiterů před sebou. A v tomto čase je dobré se zaměřit na hojnost, na finanční záležitosti, na nemovitosti a udělat pozitivní změny v těchto oblastech, nebát se toho, nemít strach z budoucnosti, ale naopak se spíš ponořit do těch praktických záležitostí, protože, jak jsem si všiml, tak lidé narození s Jupiterem býku mají velké štěstí na peníze, často něco dědí a život je obdarovává nečekanými příležitostmi. A to je to, co vlastně je dobré ten celý rok tomu jít naproti. A právě v čase kukuřice Jupiter vstoupí do býka, takže je dobré i každý den provolávat modlitby za hojnost. Ať to znamená v každém případě u každého člověka cokoliv. Takže do toho 23. května jsme v čase kukuřice, která přeje právě rozvoji té třetí čakry solar plexu, jak jsem zmínil, je to o tom, abychom se naučili dát světu najevo, co sobě nosíme. A samozřejmě introverti to v tomto ohledu mohou mít trošku těžší, protože na ně bude veden tlak k tomu, aby se víc ukázali. Za to lidi, kteří se nebojí ukázat, tak ty budou ve svém živlu. Nicméně ti, kteří si nevěří, tak mají příležitost v tomto čase to sebevědomí zvýšit stejně, jako po následující rok zvýšit svoji sebehodnotu, která následně může i zvýšit příjmy všeho druhu. Potom 23. květnu začne období smrti, takže to je čas, kdy je dobré zůstat v těch změnách, které jste započali a je to taková zkouška, zda nevzdáte své cíle, záměry a vize a třeba i nové podnikatelské projekty, které jste započali. Je to čas, který může být velmi krásný, protože smrt v tom podání májů nebyla vůbec nepřítelem, často byla stvárňovaná jako krásná žena. A je to naopak příležitost zbavit se toho starého, toho, co nám brání v tom, aby jsme se naplno ponořili do naplňování našich snů. Chce to jenom zapojit trošku víc vůle a věřit si i ve chvílích, kdy nevidíme úplně, že nám ten život přeje. A
ale pokud se ponoříme do té vášně, která byla probuzena v čase kukuřice a vydržíme 2 týdny až do 5. června, do konce teda měsíce května vydržíme v těch záměrech vytrvale a s radostí a nebudeme se otáčet zbytečně dozadu a koukat na minulost, která by nás mohla zase stáhnout zpět, tak jenom potvrdíte to nové já, ty nové záměry a všechno bude fungovat ještě lépe. Jinak znamení smrti je samozřejmě hluboké, už ten název tom napovídá a pokud se nebudete s ničím vidět rady, tak já používám takovou metodu, že se vždycky zeptám sám sebe, zda bych na smrtelné loži určitých rozhodnutí litoval. Zda bych litoval toho, že půjdu touhletou nebo jinakou cestou a vždycky se zeptám právě anděla smrti, zda nebo svého budoucího já na té smrtelné loži, zda zpětným pohledem na můj život bych litoval toho, že jsem neudělal to, o čem přemýšlím teď. A hodně mi to pomáhá, tahle ta metoda. Doporučuji ve chvílích, kdy budete nejistí, kdy nebudete vědět vlastně, jaký krok je správný udělat, tak se zeptejte právě svého budoucího já, které je už velmi staré a zrekapituluje svůj celý život a vraťte se z této pozice do toho času, kde jste teď a poslechněte si rady svého budoucího já. Je to taková jako hezká meditace, technika, která je poměrně dost funkční. Takže od toho 24. května jsme v čase smrti. Tam doporučuji i tak nějakým způsobem se příliš nepřemýšlet. Jo? Je to čas spíš jako činům, protože přílišné přemýšlení často vyvolává pochybnosti a samozřejmě ta smrt je ve znamení čase blíženců, takže vlastně blíženci jakožto velmi mentální znamení, které je schopno rozebrat každou věc z tisíce stran, tak to moc nepomáhá tomu, aby člověk měl odvahu jít do něčeho nového. Je lepší přemýšlet až potom, co vlastně ten skok do toho neznáma nebo do toho nového uděláte. Pak se může ta mysl stát vlastně vynikajícím pomocníkem, který vám dá velkou pomoc právě v tom řešení těch momentálních problémů a nebo výzev a budete velmi flexibilní a nápadití. Takže ta mysl může u každého fungovat trošku jinak a jak mám rád ty 4 dohody a tam je ten pojem parazita a spojence, tak myslím si, že právě v tom čase od toho 24. května do 5. června to bude hlavně o tom, zda si dokážete ze své mysli udělat spojence, anebo vám ten parazit přeroste přes hlavu a zase vás na té cestě zbrzdí. Takže uvidíte. A jinak 2 dny, které jsou určitě klíčové v tom měsíci květnu, tak 5. května je silný úplněk ve štíru, provázen zatměním měsíce na 15. stupni štíra. Takže slunce je v býku, luna je ve štíru, je to opozice právě vnitřních a vnějších hodnot a u toho této opozice, tohoto úplníku velmi silně asistuje planeta Uran. Takže 5.5.2023 bude velmi silný úplněk, který může způsobit velké náhlé změny v mnoha oblastech života. Je dost pravděpodobné, že měsíc květen bude velmi zajímavý i pro veškerou ekonomiku. Takže lidi, co se zabývají bruzou nebo akciema, tak určitě, kdybych tomu rozuměl, tak bych byl hodně ve střehu v květnu, protože se mohou dít velké věci. Zvlášť kolem toho data, kolem toho úplníku, protože úplněk je znám, že citelný poměrně pro všechny lidi, jak pro děti, pro starý lidi, tak pro kolektivní vědomí. A
vlastně téma toho úplňku je, zda si dokážu vydělávat peníze takovým způsobem, abych na to byl hrdý a vydělával si v oblastech, které odráží mé vnitřní hodnoty. Takže tam je možnost se přiblížit tomu, aby naše vnitřní hodnoty s těmi vnějšími byly víc v souladu. A samozřejmě úplněk je symbolem trošku boje mezi dobrem a zlem, nebo stínem a světlem. Je to velká dynamika, velká energie, takže pro někoho to může být expanze nahoru, pro někoho to může být hodně, hodně šok a potřeba třeba nacházet nějaká rychlá řešení a vyřešit rychle krize, které mohou nastat právě nějakým šokem, nějakou změnou, která u každého člověka může přijít v jiných oblastech podle toho, co je zrovna aktuální. Takže to by bylo asi, jo, ještě jsem zapomněl na 19. květen, to je vlastně novoluní v Bíku, a to už je po retrográdním Merkuru, Jupiter je v Bíku, takže to je krásný začátek právě pro, udělal bych určitě nějaký rituál nebo nějaký, jako, nějakou modlitbu a přání za hojnost vaší a celé vaší rodiny a vlastně vašich blízkých, možná i celého světa. Tam ty modlitby mohou být enormně silné. Jo? Takže doporučuji v pátek 19. května je podle májů znamení draka, takže můžete nabít své modlitby, své přání, své záměry a můžete se naplno pustit do vašich nových projektů, které vám mohou časem i přinést hojnost ve všech ohledech. Takže tam se vyplatí udělat nějaká velká změna toho 19. květnu a důvěřujte si. Jako ten, kdo tu změnu prošvihne neudělá, tak zase to může mít o trošku těžší. Samozřejmě život je milostivý, takže vždycky přinese další příležitosti, jak se svést na vlnách ducha, ale tohleto novoluní v Bíku může být opravdu velmi, velmi přínosné, pokud ho se vám podaří dobře uchopit. Takže já vám přeju krásný květen, hodně hojnosti, všeho dobrého, ať se vám zvýší váš pocit sebehodnoty a návazně na to i vaše příjmy. A ať jste šťastní a ať se vám daří i právě v těch materiálních záležitostech, protože Jupiter v Bíku tomu opravdu přeje, takže máme před sebou rok velkých příležitostí. Ahoj a těším se na další předpověď.